potřebujeme benzín. Ten nemáme. A petrol je na svícení. Taky ne. Dívej se pod řek. Viktore, zbláznil ses. A teď se vracíme do toho zpátky. A to uvidíme. Dobře. Já to můžu podpálit. Jako teď hned? Ne, budeme čekat do zítřka. V kuchyni. Já zavolám hasiče. Dobře. Andre, já to nedovolím. Dobře. To uvidíme. Kde to můžu podpálit? Jako teď hned? Budeme čekat do zítřka. Neuhejte. Když uhnete, tak to oslaví. Ne, počkat do zítřka. V kuchyni. Já to pomůžu. Já zavolám hasiče. Andre, já to nedovolím. Dobře. Stejně daleko nedojdeme. Uvidíme. To uvidíme. Ale kde to můžu podpálit? Jako teď hned? Budeme čekat do zítřka. V kuchyni. Já to pomůžu. Zavolám hasiče. Nedovolím, abys... Já to nedovolím. Jen si u nás můžou. Máme na venkově dům, tam se na nějakou dobu schováme. To není zásadní překážka. To je jenom jako, ať si řekneme všechno, jen si u nás budou. Zkusil bych, byť je to jako pro Andreho poměrně nepravděpodobný, ale on na těch situacích může říct cokoliv. Já bych to o tom domu řekl všem. Všechny vás schoval na tom statku. Jo, ať má jako tu širší a tu méně pravděpodobný rozměr. No, to je ono. François. Aha. Co je profil? A to jsem se ještě neopil. Víš, že se hodláš opít? Pevně doufám, že se mi to povede. Sofie, Viktore, dovolíš? Samozřejmě, já to nikdy nebyl. To je známá věc. Na žádnou kancelářku mě nikdy nevzal. Přátelé, takže pravidla jsou taková, že žádná pravidla nejsou! Dále pak máte nárok na rajčata, chřest, papriky, šunku a roštinku. A ten dárkový koš od Andreho. Připijím na Andreho! A našeho Leko. A na Sofii! Hlavně na Sofii! Pane Persie. Major Kaubach. My se známe. Ano. Ale dnes večer jsem si bohužel nepřišel koupit knížku. Dole na ulici zastřelili 2 německé důstojníky, vrazi je dostali ze zadu a uprchli. Tohle je už 3. atentát během 1 týdne. Takový osud si ti důstojníci nezasloužili. Bojovali jako vojáci a zabili je jako psy. Ale my se do politiky nepleteme. Jste v politice až po uši, ať už se vám to líbí nebo ne. Ono je snadné křičet, to my ne, my tuhle válku nechtěli. Dneškem počínaje budou vrazi vědět, že dostaneme zaplaceno. A je úplně jedno od koho. My si nemusíme klást otázky. Tohle je válka. A my uděláme všechno, abychom ji vyhráli. Jdu to říct Kalbachovi. Moment! Přijde normální, že se pije z hlasu dobrovolně? A proč ne? Nikdo ho nenutil. Co? Vy jste ale fakt darebák. Darebák! O nic víc než někdo jiný. Ani o nic míň! A my jako 2 idioti za vás vesele půjdeme na smrt, co? Tak to ne! Já budu následovat váš příklad a přežiju.